Město Litoměřice využívá období prázdnin k další etapě modernizace vzdělávacích zařízení, které spravuje. Zateplení a další rekonstrukční práce probíhají v tomto roce hned na 5 školách a školkách. V tomto roce jsme přistoupili k zateplení a vyměně oken na 4 objektech mateřských škol, jednu základní školu, to je poměrně významná největší investice ze všech těch stavebních akcí, je to základní škola u stadionu. Momentálně, co se nacházíme, je mateřská škola Stránského, Kamarád, a pak další 3 mateřské školy, je to mateřská škola Plešivecká, mateřská škola Bárova a mateřská škola Masarykova naproti finančnímu úřadu. V současné době práce probíhají podle smluveného harmonogramu prací, tak jak máme s jednotlivými zhotoviteli, a musím říct, že minimální odchylky od toho plánovaného harmonogramu, samozřejmě vyskytly se nějaké více práce, které se objevily při odkrytí toho stávajícího pláště budovy, ale všechno v podstatě postupuje tak, aby na konci prázdnin byly všechny objekty, jak mateřské škol, tak i základní školy, připravené k tomu, až děti zahájí nový školní rok. Zajímavá je na probíhajících pracech také skutečnost, že jsou školské objekty rekonstruovány podle energetických standardů, které zdaleka převyšují současné normy. Město tak naplňuje svůj dlouhodobý plán energetických úspor přesně v duchu Národní sítě zdravých měst, kde patří Litoměřice k absolutní špičce. Děláme všechny rekonstrukce v nízkoenergetickém standardu. Ty nejlepší, jako je třeba tahle ta mateřská školka Stránského, tak tam dochází k úspoře tepla, nebo mělo by docházet podle auditu až k 70% úspory tepla. Měrná spotřeba energie na vytápění 30 kWh na metr čtvereční ročně, což už je vlastně něco mezi nízkoenergetickým a pasivním standardem. Taky ve vybraných školkách je systém nuceného větrání, rekuperace, což umožní právě hlavně dětem a všem těm uživatelům lepší kvalitu vnitřního prostředí, což taky není běžné v rekonstrukcích, také v zateplovacích. Při zateplování školních objektů letos bude investováno přibližně 56 milionů korun, zdaleka nejvíc z finančních prostředků za několik posledních let. Zhruba polovinu z této částky získalo město ze Státního fondu životního prostředí.